Dobrý den, kolegyně a kolegové, dneska vám ukážu, jak můžeme takovou tu tradiční metodu, jako je grafické řešení, prakticky a šikovně udělat pomocí moderních prostředků. Takže vám ukážu tu konstrukci pomocí hledání výslednice, pomocí pólového obrazce a uděláme to v programu GeoGebra. Tak, program GeoGebra je freeware, který dokonce může fungovat i v češtině a můžete si ho buď stáhnout anebo spustit jaksi online přímo v prohlížeči ze stránek, kterou tady vidíte, geogebra.org/download. Já mám staženou GeoGebru Classic, přiznám se, že nevím teďka, jestli verzi 5 nebo verzi 6, ale na tom prakticky nezáleží. Tak, tady mám něco v GeoGebře, já tady zruším, co tady jsem si připravil, to není důležité. A když spustíme GeoGebru, uvidíme něco takového. Pardon, já se do ní musím přepnout. Tak, uvidíme něco takového. Tohle to je pracovní plocha GeoGebry. Vidíme vlastně grafické okno, že jo, osy, nějakou mřížku. Já začnu tím, že si vypnu tu mřížku, tam mě tak úplně nezajímá. Takže si tady zapnu vlastnosti nákresny a vypnu mřížku. To není až tak podstatné. V tom pólovém nebo vláknovém nebo pólovém obrazci budeme na jedné straně mít skutečné síly a na vedle nich budeme mít ten pólový obrazec. Takže na to se hodně hodí udělat jednu věc, která ta GeoGebra umožňuje, a to je použít dvě nákresny. Takže já se tady přepnu nastavení. Co to se mnou nebaví? Chvilku počkáme, až se to začne se mnou bavit. Nastavení. Zobrazení a zapnu tady nákresnu 2. Tak vidíte, že se mi šoupla tady úplně na kraj, tak já si dám takhle sem. Tak. Takže tady mám nákresnu 1, tady mám nákresnu 2, tady mám okno s vlastnostmi, to si můžu zatím zavřít. Jo? Takže mám 2 nákresny. Ty akce, které budu dělat, tak můžu vždycky dělat některé z nákresen. Teďka vidíte, že je tučně nákresna 2. Teďka je tučně nákresná 1, čili tak. V GeoGebře můžete vytvářet různé grafické objekty. Já udělám jenom takový úvod té GeoGebry. Tady je třeba nový bod, takže kliknu, mám tady bod A, kliknu bod B, vidíte, že tam prostě vznikají body a ty body se dokonce automaticky pojmenovávají. Tady nalevo vidíte, bod A je na těchto souřadnicích, bod B je na těchto souřadnicích, C je na těchto souřadnicích. Já ten bod A můžu vzít myší, a vidíte, že ty jeho souřadnice se tady aktualizují, vidíte, hýbu bodem a souřadnice se aktualizují. Mohu vytvořit například přímku, která prochází bodem A a bodem D. Vidíte, že tady v tom modelu mám tu rovnici té přímky a podívejte, hýbu bodem A a ta přímka se mi překresluje a zároveň se mi tady v té pravé, v tom okně s tím algebra, v tom algebraickém okně přepisuje rovnice té přímky. Podívejte, vidíte to? Teď ji vyberu a rovnice té přímky se přepisuje. Jo? Takže takhle se s tím dá hrát a dá se v tom udělat spousta šikovných věcí a jedna z nich bude právě ten pólový obrazec. Kromě toho, že můžete ty jednotlivé grafické objekty tady, vidíte, že jich je tady spousta, se vám nerozbalují v tom videu, že můžete ty různé grafické objekty vytvářet klikáním, já tohle všechno teďka smažu, tak můžeme ty grafické objekty vytvářet i příkazy tady dole v příkazové řádce. Jo, tak já to trošku upravím, ať to líp vyplně okno toho videa. Takže tady dole je příkazová řádka, jak vidíte, a já tam mohu napsat, že třeba velké A rovná se závorka a v závorce napíšu 5, čárka 3. Tohle znamená, že vytvářím bod se souřadnicema 5, čárka 3
A protože jsem měl tady tučně zdarozněnou nákreslu 1, tak jsem ji vytvořil v nákresně 1. Nebo můžu vytvořit malé a se složkami 3, čárka 4. A protože GeoGebra vlastně si sama domýšlí, o čem jde, tak protože tady to malé a je vlastně malé písmeno, tak on si myslí, že chci nakreslit vektor. Jo? Všimněte si, že ten vektor tady má ty složky ve sloupcích. Jo? Samozřejmě, že mu můžu ty věci předepisovat i jinak, ale o tom teďka nemusíme jako detailně mluvit. Nejenom o to, abych ukázal, jaký vlastně může být ten vstup, jaký může být ten vstup do té GeoGebry, buď tady pomocí těch ikon, nebo pomocí příkazů. Tak já si tohle z toho smažu. A teď začnu tím, že si tady v té levé nákresně nakreslím tři síly, tři vektory sil, a pro ně v té pravé nákresně potom budu vytvářet ten pólový, nebo vláknový, nebo jak chcete, obrazec. Jak ty síly vytvořím? Budou to vektory a já ty vektory budu definovat pomocí bodů, pomocí počátečního a koncového bodu. Takže já začnu tím, že si definuju body A1, B1. Bod A1 bude mít souřadnice a já si nějaké vymyslím, to teďka vůbec na tom nezáleží, třeba 3, čárka 4. A bod B1 bude mít souřadnice 4, čárka 7. Jo. Tak, vytvořil jsem body A1, B1 a teď můžu vytvořit vektor z bodu A1 do bodu B1 a řekněme, že to bude vektor síly F1. Takže F1 rovná se a budu psát, podívejte, vektor a vidíte, že mi to tam nabízí počáteční bod, napíšu A1 a koncový bod B1. Odentruju a vytvořil jsem vektor F1, který prochází, vychází z bodu A1 a končí s bodem B1. Jo? A všimněte si, že když teďka si vyberu bod A1 a budu s ním hýbat, no tak se mi překresluje ten vektor, protože ten vektor je prostě definovaný těmi dvěma body, že jo? Nebo můžu hýbat celým vektorem a pak se mi mění souřadnice obou bodů, anebo můžu hýbat tím bodem B1. Jo? Takže já si potom za chvíli budu moci takhle měnit ty vektory těch sil a tady se mi bude průběžně překreslovat ten polový obrazec. Tak a ty body A1, B1 já je trošku zmenším, aby jako vypadaly hezčí, takže zapnu tady vlastnosti, trošku si to zvětším, barvu třeba nechám, styl zmenším velikost toho bodu, aby nebyly tak výrazné a nebudu zobrazovat popis, vynechám ty písmenka A1, B1, nechám tam jenom ty body. Jo, tak to je takové asi úpravnější. Tak a budu ještě potřebovat nositelku té síly F1, takže já vytvořím přímku, která se bude jmenovat F1 a bude to přímka tvořená body A1 a body B1. Tak. No a vidíte, že teďka zase, když budu měnit ten bod A, tak se mi aktualizuje ta, nejenom ten vektor F, ale i ta přímka P. A já jenom ta přímka F1, a já zase jenom, já ji udělám takovou trošku, udělám ji tenoučkou a takovouhle nějakou, jo. Takže ta nositelka té síly F1 se jmenuje malé F1, jo, a průběžně se mi tam takhle kreslí. Tak. No a teď to samé udělám se silou F2, F3, ale já to můžu dělat tak, že tohle z toho vyberu, Ctrl-C a vlepím to tam a on mi vytvoří, podívejte, body A2, B2, vektor F2 a přímku F2. Teď to můžu jenom takhle popadnout myší a popotáhnout, jo, a vidíte, mám tam prostě, jo, vidíte, vytvořil jsem to rychle. Tak a udělám tam ještě jednou Ctrl-V, mám body A3, B3, vektor F3 a přímku F3. Tak. Takže tohle je moje zadání, ano? Tohle je moje zadání a já to zadání budu modifikovat myší. Prostě budu ty vektory
nebo ty jednotlivé body popotahovat a tím budu vlastně upravovat ty síly, pro které budu hledat výslednici. Jo? Takže mám tři síly a samozřejmě těch sil by mohlo být víc, jo? Ale to už bych to měl trošku zmatek, uvidíte i tak, že tam těch čar bude až dost, takže se zatím spokojíme se třemi silami. Jo? Takže to máme tedy naše zadání. A teď v pravé nákresně, já si ji trošku zvětším, každá ta nákresna má vlastní měřítko, že? Takže ji můžu zvětšovat, zmenšovat. V pravé nákresně zaprvé zjistím velikost výslednice těch sil F1, F2 a F3. A budu to dělat tak, jak prostě jsme zvyklí, budu je normálně graficky sčítat. Takže se přepnu tady do pravé nákresny, ta je tučná, a zavedu tam vektory, a abych tu GeoGebru nemátl, tak tam zavedu vektor, který bude označen malým písmenem, aby ona poznala, že chci skutečně vektor. F1. Nemůžu už použít malé F1, protože malé F1 mám tady tu nositelku, že jo? Takže já tady napíšu FF1 a ta bude rovno vektoru F1, který už mám definovaný. Takže tady je v té pravé nákresně je vektor FF1, který je roven tady tomu vektoru F1. A teď si všimněte, že když já budu měnit ten vektor F1, tak ten FF1 se mi mění s ním. Prostě proto, že tam je rovnost. Jo? Tak. Teďka v té pravé nákresně zase, takže ji zase vyberu, vytvořím vektor, který označím FF2. FF2. A ten bude roven vektoru F2. Tak a teď se zase přepnu sem a podívejte, hýbu vektorem F2 a tady se mi, no jasně, ale to není to, co chci, já je chci sečíst. Takže se přepnu tady zase do té nákresny 2, vyberu tady ten vektor FF2 a zvolím pozici, to je jeho počáteční bod. A jaký je jeho počáteční bod? No tady. To znamená, jeho počáteční bod je FF1. Takže vidíte, že teďka hledajte hýbu F1, mění se mi F1, hýbu F2 a mění se mi FF2 v té pravé nákresně. To už je docela šikovné, že jo? Už vidíme, že ta GeoGebra vůbec není jako špatná na takovéhle věci. No a teď v té pravé nákresně nakreslíme nějaký vektor, který označím FF3, který bude roven tomu vektoru F3 z té levé nákresny. Ale zase vidíte, že ten FF3 začíná v počátku, no to já nechci, takže já mu dám pozici. A kde ta pozice musí být? Tady. Takže to musí být FF1 plus FF2. FF1 plus FF2. Odentruju a je to tam. Tak a teď se můžu přepnout sem a hýbat, podívejte, a mám to tady, jo. Takže, co jsem teďka udělal? No, poskládal jsem graficky ty tři síly tady vpravo. No a nakonec můžu tady vpravo nakreslit vektor výslednice. Já ho zase označím malé v. A to bude vektor, promiňte ho v té pravé nákresně, malé v. No to bude součet FF1 plus FF2 plus FF3. Odentruju a mám tady výslednici. Jo? A já to třeba udělám červeně, protože to je výslednice. Udělám ji trošku tlustší a trošku méně průhlednou. Tak. Takže tohle je výslednice. Takže když já tady měním zadání, měním tady ty síly, vidíte, tak se mi mění vektor V výslednice. No? Tak tohle je pouze a jenom skládání síl. Čili teď jsem zjistil, jaká je velikost výslednice. A teď musím nakreslit ten polový obrazec, který mi určí, kde se v té levé nákresně ve skutečnosti ta výslednice bude nacházet. Jak víte, k tomu potřebuju nejprve nějaký pól, takže já se tady v té pravé nákresně vytvořím bod, nenechám ho jako A, ale nazvu ho pól. Tak. A tím bodem zase můžu hýbat, že jo?
Podívejte, víte, že ten pól může být kdekoliv, ale je dobré si ho zvolit nějakým způsobem, jak jsme o tom mluvili na cvičení, a uvidíme to potom tady, jak se to mění, když budu tím pólem hýbat. No a potom budu pokračovat, potřebovat nakreslit z toho pólu paprsky nebo vlákna, vždycky z pólu do tohohle bodu, z pólu do tohohle bodu, z pólu do tohohle bodu a z pólu do tohohle bodu. Jo? No ale já tam tyhle ty body, tady ten a tady ten ještě nemám. Jo? Já tam mám sice jakoby ty vektory, ale nemám tam ty body. Takže já se zase zůstanu v té pravé nákresně a nakreslím si bod, který označím třeba P0 a ten bude v počátku, takže ten bude mít souřadnice 0, čárka 0. Potom si označím bod P1, vytvořím bod P1, který bude tady, čili jeho souřadnice budou rovný tomu vektoru FF1. Jo, vidíte, tady je bod P, vznikl mi tady bod P1. Potom si vytvořím bod P2, který bude tady, no tak ten musí mít souřadnice FF1 plus FF2, že? FF1 plus FF2. Mám tam bod P2. A nakonec vytvořím tady bod P3, který bude mít souřadnice FF1 plus FF2 plus FF3. Tak, a to jsou tyhle body. Jo, tyhle ty body mě budou sloužit tomu, abych definoval ty vlákna, nebo jak tomu říkáme, bude vždycky z pólu do P0, z pólu do P1 a tak. No tak je tam vytvořme. Takže paprsek 1, P, nebo paprsek 0, bude přímka procházející pólem a bodem P0. Já si to skopíruju, protože pak to budu používat tady ten příkaz opakovaně. Tak, to je přímka P0. Teď tady vložím to samé, akorát, že místo P0 napíšu tohle přímka P1 a bude procházet spolu do bodu P1, jak tady dole vidíte, odentruju. Přímka P2 bude spolu do bodu P2 a přímka P3 půjde spolu do bodu P3. Tak, tady vlevo mám ty přímky, já je zase udělám nějaké takové jako přehlednější, takže udělám je třeba modře, hodně tence, tak. Takže tady mám vlastně ty paprsky, které procházejí tím pólem, já ho vidíte, a těmi jednotlivými body. Ano. Já si ty síly tady trošku přerovnám, aby mi to vycházelo takový nějaký, tak nějak jako pěkněji celé. Tak. Teď ty paprsky se tak pěkně rozbíhají, samozřejmě ne vždycky to takhle krásně vyjde, ale teďka prostě třeba je. Tak. No a teďka se musíme vrátit zpátky k tady tomu obrazci, ale ještě vlastně zůstaneme tady. Ještě si tady vytvoříme nositelku té síly V. Takže vytvoříme ještě nějakou přímku, já ji označím třeba NV, nositelka síly V. A to bude přímka, která prochází body P0 a P3. Že jo, tady tímhle bodem a tímhle bodem. P0 a P3. To je nositelka síly V. A protože sílu V jsem si označil červeně, tak ji nechám třeba taky červenou. A zase je to zase, bude to nějaká tenká čára jenom, jo? Tak a teď uvidíme, že jo, když tady mění ty síly, tak se mi mění výslednice a samozřejmě ta nositelka na té pravé straně, jo, protože taky GeoGebra to pořád dělá za nás to všechno, že? Tak, takže tím jsem stanovil velikost té výslednice graficky a teď teda konečně k poloze té výslednice a na to si musíme vzpomenout na to, co známe z přednášek, totiž, že to, co tady v tom obrazci napravo tvoří trojúhelník, to se ve skutečnosti protíná. Takže tady mi tvoří trojúhelník přímka P0, F1 a P1. Ano, jedna přímka, síla a druhá přímka tvoří tady tenhle ten trojúhelník, jak vidíte. To znamená, že
síla F1 ve skutečnosti se s těmito dvěma přímkami ve skutečnosti protíná. Jo? No jak to uděláme? No, tady máme nositelku té síly F1, někde tady bude ten průsečík, třeba v tom bodě A1 tady, takže přepneme se do téhle z té nákresny a nakreslíme přímku, která bude rovnoběžná s tou P0 a bude procházet třeba tady tím bodem. Takže napíšu, že PP0 bude přímka, která prochází bodem A1, to je tady tím, a je rovnoběžná s přímkou P1. Přímkou P0, promiňte. Hotovo. Objevila se mi tady. Já ji zase udělám nějakou takovou, třeba fialovou, tenkou. Takže tohle je přímka PP0, která se mi protíná v tomhle bodě s F1 a je rovnoběžná s tou přímkou P0. Já teď pohnu pólem, tím se mi otočí tady ta přímka P0 a tady ta PP0 taky. Jo, podívejte, hýbu pólem, vidíte, a P0 a PP0 jsou pořád rovnoběžní. Takže já tady mám průsečík F1 a P0 a tady mám trojúhelník F1 P0, P1. Takže tady ten trojúhelník znamená, že tyhle ty tři přímky se mi tady protínají. Jinak řečeno, tímhle bodem, kde se mi protíná F1 a P0, bude ještě procházet přímka P1. Takže já vytvořím přímku PP1, což je přímka procházející bodem A1 a rovnoběžná s přímkou P1. Tak, zase ji udělám tenkou a fialovou. Tak. Takže vidíte, hlejte, tady mi tvoří trojúhelník P0, F1 a P1. 1, 2, 3. Tady se mi protíná v jednom bodě P0, F1 a P1. Tak a teď budu pokračovat. Další trojúhelník mi tvoří P1, F2, a P2. Ještě jedno. P1, F2, P1. Tady tenhle ten trojúhelník. To znamená, že tyhle ty tři přímky se mi tady nalevo budou protínat. P1 už tady mám. To je tady ta. A já musím najít tedy průsečík P1 s F2. Tady s touhle nositelkou ty F2. Takže já si ten průsečík nějak musím označit. Označím si ho jako průsečík P1 s F2. Jo? Takže tohle to znamená, velký P znamená průsečík P1 F2 rovná se průsečík a čeho? No přímky PP1 a nositelky síly F2, znamená F2. A máme ho tady, podívejte, je to průsečík přímky PP2 a přímky F2. Až budu hýbat pólem, tak ten průsečík tam pořád zůstane zachovaný. Jo? No a protože tady mám trojúhelník tvořený přímkou P1, silou F2 a přímkou P2, tak tímhle s tím průsečíkem musí procházet nějaká přímka PP2. Že jo? Takže levá nákresná PP2 rovná se přímka procházející tím průsečíkem, to znamená P, malé P1, F2 a rovnoběžná bude s přímkou P2. Tak, teď jsem tam udělal nějakou chybu. Zrušit, tak ještě jedno. Je to přímka, která prochází tímto bodem, takže PP2 je přímka, která prochází bodem P1 a F2 a rovnoběžná s přímkou P2. Tady mi chybí to tržítko. Tak, zase ji udělám fialovou tenkou. Tak. Takže ty přímky, které mi tady tvoří trojúhelník P1, F2, P2, co mi tady protínají? PP1, F2 a PP2 v tomhle bodě.
A teď tady budu mít další trojúhelník. Podívejte. P2, F3 a P3. Tvoří mi trojúhelník tyhle ty věci. P2, F3, P3. Jo, tady ten trojúhelník. To znamená, ty se mi tady musí protínat na levo. P2 už tady mám. To jsem teďka zkonstruoval. A F3 tady mám danou. Takže já musím najít tady ten průsečík mezi tady tou přímkou P2 a tady tou nositelkou té síly F3. Takže to bude průsečík, já označím P, přímky P2 a síly F3. A bude to tedy průsečík přímky PP2 a nositelky síly F3. Objevil se mi tady, no, protože jsem si tady nechal zapnutou druhou nákreslu. No tak já to opravím. Zapnu se tady pro pokročilé a zobrazím ho na levé nákresně a na pravé ho vypnu. Tak, tak už ho mám tady. Jo. Zase podívejte, budu hýbat polem, ale ten průsečík pořád zůstává tady na tom průsečíku těchhle z těch dvou přímek. Jo. Já budu hýbat jenom trošku tím polem, to je jasné. Tak, takže tohle je průsečík F3 a P2. A protože F3, P2 a P3 tvoří trojúhelník, tak tímhle bodem musí procházet i P3. To znamená, že já sestrojím přímku PP3, což je přímka procházející bodem P2, F3, jak jsem to označil, že jo? A rovnoběžná s přímkou P3. Tak, a zase udělám nějakou tenkou fialovou, ať to máme všechno stejný. Tak, jo, takže vidíte, tady se mi protínají přímky P2, P3 a F3, protože tady P2, P3 a F3 tvoří trojúhelník. No a nakonec tady na tom vláknovém obrazci napravo mám trojúhelník tvořený P0, P3 a výslednicí. Jo, P0, P3 a výslednicí. No co to znamená, že tyhle ty tři věci se musí tady protínat. P0 tady mám, P3 tady mám. Jo, P0 a P3. A tady je průsečík a tím průsečíkem musí procházet výslednice. Takže já musím ten průsečík najít. Takže průsečík P0 P3 rovná se tedy průsečík PP0 PP3 je tady, jo, vidíte. Pořád je tam prostě tam, kde se mi protíná přímka P0 a P3. A protože přímka P0, P3 a V tvoří tady trojúhelník, tak tady vlastně P0 a P3 se mi protínají s přímkou V. Takže já tady nalevo, v té levé nákresně, musím vytvořit přímku, což bude nějaká nositelka výslednice NV, bude přímka, která prochází bodem P0, P3, to je tenhle průsečík, a míří ve směru přímky NV. Tak. A tohle je nositelka výslednice, takže ji udělám červeně. Takže tohle je nositelka výslednice. A teď si všimněte, že když já hýbu tím pólem, tak se mi všechno to překonstruovává, včetně tady toho bodu, který určuje polohu nositelky té výslednice, ale ta nositelka se ani nehne. No jasně, protože ta výslednice samozřejmě musí ležet pořád na stejné nositelce, protože ty síly F1, F2 a F3 jsou pořád stejné. Jo? Tak, no to znamená, že kamkoliv na tu nositelku tu výslednici teďka můžu umístit. Jo? No, takže já teďka mohu udělat to, že si spočítám nějaký bod, který
který vlastně je tvořený tímhle bodem plus tady tou výslednicí. To bude nějaký bod, který to. Takže řekněme konec, bod, který se jmenuje konec výslednice, je tady ten bod P, P0, P3 plus výslednice. Si to, pardon, teď jsem to rozbil trošku. Tak ještě jedno. Bod, jo, už ho tady mám, konec výslednice, jo. Tady to. No a ta výslednice jako taková je vektor, takže velké V je vektor z počátečního bodu P, P0, P3 do koncového bodu K, V a tohle je naše výslednice. A já ji akorát tu výslednici udělám. Teď mi zmizely vlastnosti. Tak ji neudělám. Takže ji prostě nechám tak, jak se, tak, jak se, no, tak, jak je. Tak, takže tohle z toho černé je výslednice, která nahrazuje tyhle ty tři síly. No a teďka já můžu hýbat tady těmi silami, podívejte. A všechno se mi to překonstruovává. Takže když ty síly F1, F2, F3 jsou tyhle, pak je výslednice takhle velká a leží na téhle z té nositelce. No když já změním polohu pólu, tak sice se mi změní poloha té výslednice, ale jenom na té nositelce, že jo? Ona může ležet kdekoliv na té nositelce, ale pořád mi ten pólový obrazec funguje, vidíte? To znamená, že tady je, myslím, poměrně krásně vidět, jak tak GeoGebra, jak vlastně ty moderní prostředky mi umožňují dělat to, co normálně děláme na papíře poměrně pracně. Tak když si s tím trošku pohrajeme, tak vidíte, jak to vychází. Já zkusím teďka třeba takový zvláštní případ, že ty síly budou všechny svislé, tak já to asi míši úplně netrefím. Jo, ale takhle nějak. Podívejte, jak ten polový obrazec teďka vypadá. Podívejte, všechny ty síly tady jsou v jedné přímce a výslednice je tady. Jo. A když teďka nějakou tou silou pohnu, tak se mi posouvá i výslednice. Víte? Krásně to funguje. Když naopak ty tři síly budou, udělám tak, že třeba budou tvořit uzavřený obrazec. To znamená, já to zase nevím, jestli to trefím myší, jo? Ale můžu to zkusit. No tak když ty tři síly tvoří uzavřený obrazec, tak to vlastně znamená, že výslednice je nulová. No jasně, tady vidíte, výslednice je nulová. Tady mě někdo uletěla, ale to je úplně jedno. Když je nula, tak je prostě nulová. Jo? No a jakmile to přestane tvořit uzavřený obrazec, tak výslednice zase je nenulová. Tady mi přiletěla někde zleva, že jo. No takže já si tady můžu tady tu malou nákresnu takhle zmenšit. Jo? A vidíte, že mi to krásně prostě funguje. Ta konstrukce pořád tam je, čili já jsem se musel pouze jednou jedinkrát zamyslet, abych tu konstrukci správně udělal. A pak už mi pořád funguje. Tady můžu hýbat pólem. Ta výslednice se nachází na různých místech té své nositelky. Vidíte, jak mi tady jezdí ta výslednice po té své nositelce. Ale ta nositelka se ani nehne. No samozřejmě se nesmí sehnout. Jo? Protože ta nositelka té síly musí být pořád stejná, protože závisí na tom, kde se nacházejí ty síly F1, F2, F3, že jakou mají velikost, ale nesmí záviset na tom, jestli si zvolím pól někde tam nebo onam. Takže tohle to byla taková jednoduchá, nebo ne jednoduchá, ale spíš složitější demonstrace využití GeoGebry. Určitě se najdou i jednodušší způsoby, jak ji využít. Tohle už je taková, řekl bych, trošičku pokročilejší věc. Teď se mi tady konečně objevily ty vlastnosti, takže já můžu tu výslednici ještě udělat nějakou krásnou, červenou a pořádně tlustou, protože ta výslednice je to, co mě zajímá, že jo, tak ji uděláme pořádně. Tak. Jo, takže tohle je zadání, jedna síla, druhá síla, třetí síla, takhle mám prostě zvolené a tady mi vychází výslednice pomocí té konstrukce, kterou známe vlastně z hodin statiky.
a udělal jsem to nikoli na papíře, ale pomocí GeoGebry a jak vidíte, je to vlastně celý docela šikovný ta GeoGebra. Tak tady je ten pól teďka zvolený úplně nešikovně a přesto to funguje. Na papíře bychom s tím měli hroznou práci, ale ta GeoGebra to za nás vyřeší. Tak. Takže to je všechno, děkuju za pozornost a nashledanou zase někdy příště.